Tak pro všecky, co mají dneska narozky a speciálně pro krásnou Mahulenku Bočanku, happy birthday v Helio podání. Mahulenko, vyhulbedny. Teď mi to trošku ulítlo, ale já si to... Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, zdraví. Hodně štěstí, milá Mahulenko. Hodně štěstí, zdraví. Jupí, Mahulenka má narozeniny. A v těch VIPčkách jsi stejně největší kočka. Zdůř, lovej ju.